Vítejte v druhém dílu webináře věnovanému nové informatice. Moje jméno je Daniel Janata a budu klást otázky a moderovat. Jsem rád, že tu je s námi opět Jan Berky, vysokoškolský pedagog, autor a spoluautor rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání a v tuto chvíli možná i popularizátor informatiky a jejího pojetí v novém RVP. Více k Janově představení je věnováno v předchozím díle. Možná máte důvod k jeho zhlédnutí. Určitě jste si všimli, že já ho dnes oslovuji Jan, jednak proto, že je to krásné jméno a také proto, že se tak podepisuje. Ale vraťme se ke slovu popularizátor. Byl bych moc rád, abychom je nevnímali populisticky, ale jako cestu k populaci pedagogů, ke kterým pedagogům dnes promlouváš, kterým jsou tvá slova určena? Jednak tě, Dané, zdravím, jednak zdravím všechny, kteří se budou na náš webinář koukat. Já si vlastně nejsem jist, jestli mluvím vždycky jenom jako k učitelům, i když si uvědomuju, že asi to je primární skupina, která na nás koukat bude. Ale já myslím, že mnoho těch otázek právě zajímá i, jak jsi minule zmiňoval, ředitele základních škol, jejich zřizovatele, tedy obce. Stejně tak, ale já pevně doufám, že třeba o ta témata se zajímají i někteří rodiče, protože považuji za důležité, aby všechny ty skupiny věděly, co je vlastně čeká, co je potom tím výstupem na konci. Když se ptáš ale na ty učitele, já se snažím jako mluvit nejenom k těm, řekněme, nadšeným, kteří už o té změně lecos jako vědí a vlastně ji vítají, ale snažím se především být nějakým příjemným prostředníkem, a aspoň doufám, že příjemným prostředníkem pro ty, kteří z toho mají nějaký respekt, nějakou obavu. Možná v některých věcech nemají dostatek informací a snaží se tyto informace získat a porozumět tomu, co se vlastně děje. Děkuju za upřesnění. Myslím, že nová informatika je změnou a z mnohých diskuzních příspěvků v předchozím díle bylo cítit, že přijetí změny, postoj ke změně není jednoduchý. Co bys na úvod vzkázal těm, kteří to se změnou a jejím přijetí mají těžké? Aby se nebáli se obracet na ty, kteří mohou pomoct. Já si myslím, že tahle takzvaná malá revize má oproti třeba předchozím tu výhodu, že skutečně se snaží jak Národní pedagogický institut, tak i samo ministerstvo jako pomáhat různými nástroji. To, že některé nejsou ještě úplně hotové, to, že některé se budou podle mě dodělávat, respektive vznikat na základě poptávky, je podle mě zřejmé, ale ten hlavní můj vzkaz je nebát se, ptát se. Pojďme tedy k tomu, co nás dnes čeká. Nejprve to bude představení a rozbor modelového školního vzdělávacího programu a v následné části bychom se věnovali odpovědím na otázky z předchozího dílu a také další frekventované dotazy. Tak pojďme na modelový ŠVP. Já možná to jenom na začátek trošku poupravím a uvedu v tom, že on to není model nebo vzor. Já to slovo nemám úplně rád, aby za chvilku vysvětlím proč. Jako celého školního vzdělávacího programu je to ta část skutečně nové informatiky, tedy toho, kdyby si chtěli ty školy implementovat předmět informatika. Proč já nemám rád ten úplně vzor, protože ono to občas zavání tím, že by ta naše představa byla, tady máte něco, co skopírujte a prostě si to jenom vložte do svého školního vzdělávacího programu a to nebylo naším cílem, to jsme nechtěli. Chtěli jsme ale, aby ti lidé měli možnost, a záměrně teď neříkám učitelé, ale ti lidé, vysvětlím zase, měli možnost se něčím inspirovat. Takže prosím, aby byli, my tomu říkáme modelové ŠVP, aby byly vnímány jako inspirace, nikoli jako něco, co je určeno jenom ke skopírování. I kdyby to tím nakonec skončilo, že si skutečně půjčí to, co my jsme vytvořili a k tomu jsme to vytvořili, tak ale aby to bylo po úvaze, aby to bylo po nějaké diskuzi, po rozmyšlení a nebylo to jen tak, že prostě tak něco vemem a máme to bez práce. Proč říkám ti lidé? Protože ono vlastně do toho jsou zapojeny opět jako různé skupiny. Jo? Byť vím, že i ředitel je učitel,
tak tady bych ho jako chtěl vyčlenit v tom smyslu, že on tam má trošku jinou roli. Stejně tak do toho vstupuje koordinátor ŠVP, stejně tak do toho vstupuje ICT, ať už tomu budeme říkat metodik nebo koordinátor, ze své pozice, nejenom jako z pozice učitele, ale i přímo toho koordinátora. Takže pro tyhle všechny skupiny jsou ty materiály vytvořeny. Ještě tě opravím v jedné drobné věci. Není to jeden modelový ŠVP, ale těch modelů jsme připravili více, protože jsme předpokládali, že i těch typů škol je více v tom smyslu, že jsou v různé, na různé startovací vlastně pozici, na různé jako vstupu s různými zkušenostmi dosavadními, a to nejenom se zkušenostmi v té informatice, ale vůbec se zkušenostmi ve vytváření školního vzdělávacího programu. Takže já teď nasdílím, abychom vlastně viděli i o čem se bavíme. Opět se budu odkazovat na stránku imyšlení.cz, kde kromě učebnic, které jsem zmiňoval už v předchozím díle a ještě se k ním asi v tomto díle vrátíme, tak je tam i záložka v menu ŠVP, kde právě najdete čtyři takové modely, které jsme připravili. V čem se liší, je v tom, jak rychle, řekněme, s tou informatikou, jak moc s tou informatikou chtějí ty školy pracovat, jak moc jsou zkušené při vytváření vlastních školních vzdělávacích programů a také, což je podstatná věc, jak moc chtějí nebo mohou investovat do vybavení, které k tomu potřebují. Ale znovu podotýkám, v této části se teď bavíme o té informatické, nikoli o digitální gramotnosti, ale o skutečně předmětu informatiky. Školní vzdělávací program, který jsme nazvali opatrně vpřed, počítá s tou minimální časovou dotací, tedy 2 plus 4, je určena pro školy, které nemají příliš velkou zkušenost s vytvářením vlastního ŠVP, zároveň ale nemají moc možností, anebo se rozhodnou, že nebudou chtít do vybavení příliš investovat. A ještě navíc tam chtějí ponechat, řekněme, výraznější prostor pro rozvoj digitální gramotnosti i v té informatice. Za chvilinku ukážu ukázku a asi bude zřejmé, co tím myslím. Školní vzdělávací program Nebojácně vpřed je opět připraven pro tu minimální časovou dotaci 2 plus 4, ale již počítá s tím, že škola chce alespoň částečně do své výuky zavést i robotiku, k čemuž potřebují to vybavení, na které ale se budou muset připravit ty zdroje. A třetí ten školní vzdělávací program Progresivně vpřed je připraven pro výuku, která bude posílena z disponibilních hodin, tedy na prvním stupni 3 hodiny, na druhém stupni 5 hodin. A počítá opět s dovybavováním té školy, to znamená je ten školní vzdělávací program koncipován včetně té robotiky a v podstatě ale nutno podotknout také v maximální možné míře. To znamená, je tam v podstatě začleněná do toho modelu všechny ty materiály, které vznikly. No a pak je tu zvláštní model školního vzdělávacího programu, který jsme nazvali Kreativně vpřed. A ten je skutečně koncipován pro školu, která se cítí pevná v kramflecích při vytváření školního vzdělávacího programu, která je na diskuze například zvyklá. A za chvilinku ukážu, v čem se liší od těch ostatních, protože ta poskytuje pouze moduly, ale už nechává prostě na škole, jak si ty moduly případně rozdělí nebo poskládá za sebe, ale v podstatě tam není osnova, podle které by ta škola měla jet, nebo kterou doporučujeme, ale skutečně se to nechává zcela na ní. Takže ten Kreativně vpřed je pro školu, která si opravdu tím procesem chce projít v podstatě komplet a potřebuje od nás v zásadě jen oporu v tom vědět, jaký to má obsah, co se tam vlastně za obsah dostává. Teď bych v rychlosti ukázal ten rozdíl mezi těmi dokumenty. Každý z těch dokumentů je vždycky v PDF verzi a také v editovatelné podobě, tak aby právě si ho ta škola mohla upravovat, aby z něj mohla používat to, co uzná za vhodné, to, co je pro ní příjemné a sympatické. A zároveň teda ale v některých případech také nezbytné.
Na úvod vždycky od nás máte znovu nějakou tu charakteristiku, o jaký ten model se jedná, pro jaký typ školy jsme ten model připravovali. A pak už uvidíte takovou podobnou strukturu, jakou ze školních vzdělávacích programů znáte, kde je charakteristika vyučovacího předmětu, nějaké zasazení organizační a obsahové. A pak to, co asi většina těch škol právě chce, je učební plán. S tím, že ten učební plán je v zásadě nějaké naše doporučení na základě pilotu dvouletého, který byl realizován na základních školách po celé České republice, kde je nějaké rozdělení do jednotlivých ročníků. Vidíte, že vycházíme z předpokladu, že v každém roce je k dispozici 33 vyučovacích hodin. Mezi tyto hodiny jsou rozdělena ta jednotlivá témata, přičemž to rozdělení vychází právě z té zkušenosti toho pilotu, kolik v průměru bylo zhruba potřeba. Dále tu máte v této verzi opatrně identifikátor, jestli k tomu danému tématu, k té dané učebnici, k tomu danému materiálu je předpokládáno využití počítače, tedy je-li počítač potřeba. Tady vidíte, že jsou odlišeny ta témata, která jsme koncipovali jako takzvaně unplugged, to znamená nevyžadují tu technologii, nezakazují, to znamená je možná, ale nevyžadují nutně. S tím, že jsme ještě vycházeli právě z toho pilotu s tím, že ti učitelé nám dávali zpětnou vazbu, že některé ty bloky jsou příliš dlouhé a je potřeba je prokládat jinými tématy, takže tady třeba vidíte, že bloky programování v pátém ročníku jsou prostřídány s jinými tématy, někdy právě s těmi unplugged, aby si od počítače na chvilinku odpočinuli v tom roce a pak se k tomu zase vrátili. S tím, že v tuhle chvíli každé z těch témat, když na něj potom kliknete, tak se dostanete do té přehledové tabulky, kde máme už tu jednotlivou strukturu těch témat. Zase chceme tím pomoct trošku převést si představu toho, co je napsáno v obecné rovině v RVP do té konkrétnosti, čemuž pomáháme několika prvky, nebo si aspoň myslíme, že tím pomáháme. Jednak tady je ten očekávaný výstup RVP, kterého se to týká, tato dané téma, a jaké očekávané výstupy navrhujeme, že by byly možné, vhodné jako inspirace právě pro začlenění přímo do školního vzdělávacího programu. Zároveň se tady odkazujeme na zdroje, přičemž v té verzi opatrně vpřed, protože nepředpokládá nákup žádných jako technologií a pomůcek, tak jsme striktně vybírali takové zdroje, které jsou zdarma a v maximální možné míře jsme se odkazovali na učební materiály, které vznikaly v rámci projektu PRIM, protože vlastně vznikaly přímo pro tuto malou revizi. Dále tam potom je učivo, což je zase nějaká jako pomůcka, ale je potřeba si uvědomit, že učivo tady není myšleno, jako že když je tam odborný termín, tak výsledkem má být, že žák zná definici toho odborného termínu. To učivo je tu v podstatě proto, aby opět pomohlo učiteli se zorientovat v tom, kterých tématech, kterých tematických celcích se vlastně pohybuje, ale nikoli v tom, aby mu řeklo, a tento pojem musíte žákům zadefinovat a žák se tuto definici musí naučit. To ne. To chci zdůraznit, že k tomu tam učivo nedáváme. A zároveň ještě to učivo má z nás druhý cíl, nejenom teda říct, v kterých tématech se pohybuje, ale pomoci provázat právě ty zdroje na ta jednotlivá témata. A zároveň je tam shrnutí metod, které doporučujeme právě pro použití. A takto, když teď budu rolovat, je zpracováno každý ten tematický blok, který jste viděli na začátku v tom přehledu. Jenom... Já bych se v tuhle chvíli možná rád zeptal, Jene, protože v té části tabulky, kterou si právě prezentoval, očekávané výstupy na úrovni ŠVP, to jsou tedy formulace, které ta škola může vykopírovat a upravit si přímo do svého školního vzdělávacího programu? Ano, ano. V podstatě budou-li se jim ty výstupy líbit, tak to může skončit tím, že to překopírují tak, jak to tam je napsané. Jenom znovu zdůrazňuji, že bych rád, aby to bylo po úvaze, nejenom proto, že to tady jako je, ale stejně tak si to mohou rozdělit do více výstupů, přeformulovat si je, udělat si je třeba ještě konkrétnější, pokud jsou zvyklí
ve svém školním vzdělávacím programu jít ještě konkrétněji, tak samozřejmě mohou, k čemuž jim zase do jisté míry může pomoct učivo, anebo se podívat do těch zdrojů, jak si to třeba ještě upravit, tu formulaci. Když se podívám na ten nebojácně, tak tam nám totiž do toho učebního plánu přibyly další sloupce, které potřebuju vysvětlit. Sloupec je potřeba počítač už známe. Je tu ale sloupec nutné k naplnění RVP. Tím totiž právě říkáme, že robotika, která není povinnou součástí rámcového vzdělávacího programu, právě protože si jak ministerstvo, tak NPI uvědomuje, že k jejich realizaci je potřeba ta technika, kterou ta škola nemusí mít a taky se nemusí rozhodnout, že ji bude nakupovat, tak proto tam je jako zase řekněme inspirace, doplnění, rozšíření nebo alternativa. A tady právě odlišujeme témata v zásadě, která jsou zaměřená na tu robotiku tím, že říkáme, ta nejsou nutná k tomu, abyste naplnili výstupy, které jsou stanoveny v RVP. Takže pokud se rozhodnete, že sice budete vycházet z toho školního vzdělávacího programu nebojácně vpřed, ale zrovna základy robotiky se stavebnicí tam nebudete chtít dát, tak tenhle indikátor vám říká, můžete to udělat, aniž byste vlastně ohrozili to, že by nedošlo k naplnění všech očekávaných výstupů RVP. A naopak to říká, budete-li chtít něco jiného, kromě, teda, jako něco jiného než ten blok úvod do kódování a šifrování data informací, tak vám ten indikátor jenom říká pozor. Když tenhle blok byste tam nedali, protože se vám z nějakého důvodu nelíbil, musíte si ale sami vytvořit nějaký jiný, který vám pomůže naplnit ty očekávané výstupy. Protože tady je řečeno, že tenhle blok jsme vytvářeli s tím, že naplňuje očekávané výstupy, které nenaplňují třeba jiné ty bloky. Takže to je potřeba si pohlídat. A zároveň vidíte poslední sloupec, kde je nutný nákup pomůcek, čímž říkáme, že k tomuhle standardně to vybavení na té škole není a je k tomu potřeba něco speciálního, což je většinou nějaká robotická hračka nebo přímo stavebnice, nebo je k tomu potřeba placený software. Děkuji moc. Já bych se ještě, promiň, že skáču do řeči, jinak to teď nemůžeme udělat. Já bych se strašně rád vrátil k tomu A, které si označil jako unplugged, to znamená místo, kde není potřeba technologie. Jak si to na úrovni a vnímáním učitele školy představit, že učím informatiku a nepotřebuju k tomu technologie? No, protože některé ty principy, se kterými informatika pracuje, nejsou podmíněné tím, že tu technologii mám k jejich vysvětlování. Jo? Ona s nimi sice pracuje, ale dají se ukázat i bez té technologie samotné. Například ve chvíli, kdy se bavíme o modelech, což je téma, které v podstatě říká, vytvářím si obraz reality a rozlišuju, co k tomu obrazu reality jako potřebuju. Protože většinou ten obraz reality vytvářím k řešení nějakého problému. A některé ty prvky z té reality nepotřebuju pro to řešení, takže se do toho modelu nepřenesu. Typickým takovým příkladem je vytváření skic, jakoby mapek. Jo? Když kreslíte, jak se dostanu k vám domů, když přijedete do vesnice, do města, a tak dneska máte navigaci, ale taky můžu někomu nakreslit, protože třeba to nepřivede ta navigace úplně konkrétně k našemu vchodu, tak nakreslím jenom jednoduchou skicu, jak se dostanou až k tomu vchodu u toho našeho baráku, protože já třeba bydlím ve velkém jako domě paneláku. A už jenom tohle vytváření té skici je modelování. Ona to pak, ta technologie to samozřejmě dovádí ještě do nějakého jiného levelu, ale pro vysvětlení toho principu modelu už jenom ten příklad, který jsem teď uvedl, ten počítač nepotřebuješ. On ti vlastně v tuhle chvíli stačí normálně papír, tuška a můžeš to kreslit a takovýhle příkladů je více. Jo. Ve chvíli, kdy tam třeba používáme, když zůstanou těch modelů, tak jako mezipředmětové vztahy používáme tam pro vysvětlení modelu rodiny rodokmen, což je docela hezká struktura, vzhledem jako k informatice, tak k jejímu vytvoření a tam si přesně učitel může vybrat.
Buď ten rodokmen budu vytvářet pomocí toho počítače, tedy v digitální podobě, anebo nebudu, nebo si najdu úplně jiný způsob. Jo? Stejně tak, když se budu bavit o kódování, o šifrování zpráv, tak si umím představit, že si zprávu předáváme opravdu na papírku, nebo my jsme třeba se čtvrťákama, jsme si hráli na, no teď mi to úplně vypadlo, ne fáborková abeceda. Vlajková abeceda. Každé písmeno má pozici, máš... Ano, vlajek. Vlajku a každé písmeno má vlastně pozici. Tenhle ten návod měl jak ten, kdo kódoval, tak ten, kdo dekódoval. Měli před sebou, to znamená, nemuseli si to samozřejmě pamatovat. A vysílali si takhle zprávu. A k tomu taky nepotřebuji vlastně ten počítač, ale princip kódování, který pak ten počítač používá, a já se k tomu technologickému kodování dostanu až později, tak k tomu ten počítač vlastně taky nepotřebuji. Takže to jsou jako typy unplugged aktivit. Děkuju, to se mi moc líbí, protože pod tím Ačkem se neskrývá, nazvu to teoretická výuka, ale jsou to praktické činnosti dětí, které zažívají určité typy dovedností a které samozřejmě odpovídají tomu očekávanému výstupu. Děkuji za vysvětlení. Moc díky za tohle vlastně upozornění, mě už to úplně nedochází, jo? Jak to člověk říká jako po několikáté, že tam, kde to je jako unplugged označené, tak to skutečně není koncipované tak, že se vysvětluje teorie, ale zažívá se. No, pomocí aktivit, pomocí zkušeností, my dokonce někdy ani nekončíme právě tím, že bychom vysvětlili ten odborný pojem, ale na nějaké úrovni vytvoříme zkušenost a tím, jak to naše vzdělávání je založené cyklické, spirálově teda, abych byl úplně přesný, tak předpokládáme, že v pozdějším ročníku vlastně na tuhle zkušenost naváže další zkušenost, která to posune o nějaký level výš a potom na té střední škole, potažmo střední odborné škole, která bude i zaměřená vyloženě na ten obor, jim k tomu začnou teprve jako sázet opravdu, to řeknu možná ošklivě, ale jako tu odbornou teorii, že najednou jim to začnou jako zasazovat do toho teoretického rámce, ale my v podstatě chceme, aby měli zkušenost, aby porozuměli tomu principu, zažili si ho a potom právě, když přijde na to, že se o tom principu budou bavit přímo v souvislosti s tou technologií, tak aby tam docvaklo, aha, tohle já vlastně jsem zažil, tohle já znám, jo, a zapadlo to do celého toho systému. U progresivně tam v podstatě najdete jednu takovou zvláštnost a to jsou právě ty rozšíření pomocí disponibilních hodin, to znamená tady progresivně začíná ve třetím ročníku a v osmém nebo devátém je o jednu hodinu navíc, kdy je tam třeba více času v tomhle případě věnováno právě buď programovatelným hardwareovým deskám, které mohou být pro některé základní školy zajímavé, nebo naopak daleko více se budou věnovat třeba programovacím projektům. No a závěrem jenom to kreativně vpřed, v čem se vlastně liší. Tady totiž nenajdete to rozdělení do těch jednotlivých ročníků, protože tohle skutečně předpokládá, že ta škola se nad tím jako sedne a začne se o tom bavit možná o něco hlouběji, začne si to vlastně rozsekávat sama. Tady vidíte, že zpátky programování je vlastně do jedné sekce. Zatímco v těch předchozích to byly tři tematické bloky, tak tady je to jeden s nasčítanými hodinami a v podstatě to předpokládá, že ta škola už má zkušenost s tím tématem, to znamená, ví už sama dobře, jak si ho rozdělit, nebo se o tom chce skutečně jako pobavit a to rozdělení si udělat sama a nenechat se příliš navést tou naší dobře měněnou radou. Tak to jsou modelové ŠVP, alespoň v rychlosti, samozřejmě tím, jak jsem říkal, že jsou na stránkách imyšlení.cz pod záložkou ŠVP, tak je možné si je podrobně prostudovat a použít. Není to, jako řekněme, neměnná věc. Jo. My všechny ty výtvory, které jsme udělali, ty věci, které vlastně těm školám jako nabízíme, tak je pořád bereme, že k ním dostáváme průběžně zpětnou vazbu a snažíme se postupně vylepšovat. Jo? Takže jenom chci říct, že tohle není něco, co tady jako bude viset a už se to nebude měnit. Prostě na základě toho, jak se s tím postupně lidé seznamují, různé skupiny,
tak tu zpětnou vazbu dostáváme a jsme samozřejmě připraveni v rámci našich časových možností jako pracovat na vylepšování. Děkuji. Mnoho pedagogů volá po podpoře a já si troufnu říct, že toto je opravdu velmi zásadní podpora, směřující právě k tomu složitému momentu, kdy škola přetváří svoje školní nebo svůj školní vzdělávací program, což je téma, které každou školu v tuto chvíli čeká. Já bych se rád ještě vrátil k té tvorbě, protože ty jsi prezentoval to, co škola může nějak si včlenit do svého školního vzdělávacího programu, upravit, pracovat s tím. Je zde hodně, cítím zde hodně takových návodů a podpory. Kdybychom se ale podívali na pedagogy a tým pedagogů jedné školy, Jak by se ten tým měl podílet na tvorbě školního vzdělávacího programu právě z pohledu informatiky? No, tam totiž může být zajímavé. My pořád jako vnímáme trošku úzkých předmětových brýlích některé věci. A to si myslím, že je škoda, protože ani ta informatika vlastně nemusí být tak, že se na ní koukám čistě separovaně jako na informatiku. Prostě mně přijde důležité a může to být i zajímavé, vlastně jako zajímavý prvek, když ta informatika to vykopne, ale mohou to dělat i další ty obory, že vlastně ten informatik, řekněme, představí, co v té informatice má dělat. A ono totiž najednou možná jako zjistí v tom sboru, že tuto někam zapadne fyzikáři, tuto někam zapadne výtvarkáři, tuto někam zapadne matematikovi. Jo. Tam hodně vlastně si myslím, že třeba s matematikou práce s daty je věc, která bude jako konvenovat jim. A najednou možná zjistí, že bude dobré jako sladit, kdy co bude dělat, aby to na sebe třeba hezky navazovalo. Nebo i klidně to může být jako dvakrát, proč ne, že jo, opakování matka moudrosti. Ale aby o sobě vlastně vzájemně věděli, co kdo dělá, jo. Protože já třeba, když připravuju budoucí učitele a dostávají samozřejmě za úkol se mrknout do rámcového vzdělávacího programu, tak zvlášť zajímavá je ta otázka o kombinovaných studentů, což jsou většinou studenti už z praxe, a ptám se jich, kdo z nich četl celé RVP. Jinými slovy, kdo se díval i na ostatní obory a kdo se podíval jen na svůj obor. A tahle otázka naprosto jinak dopadá na prvním stupni, celkem logicky, a jinak dopadá na druhém stupni. A myslím si, že to je velká škoda. Právě o tom, že učitelé mezi sebou někdy, já neříkám, že to je všude, jo, pevně věřím, že to je na spoustě školách, že se o tom baví, ale že někdy vlastně nemáme úplně přehled, co vzájemně děláme. Takže i ta informatika, i když to vypadá, že by ten informatik si to mohl udělat po svém a prostě nasázet si to do těch jednotlivých ročníků, tak jak v podstatě jemu to vyhovuje, tak i v té informatice si myslím, že je dobré, když třeba ostatním jako představí, co tam dělají, protože věřím tomu, že například jazykáře a kódování informací pomocí textu nebo obrázků, stejně jako výtvarkáře, může v určitou chvíli zajímat. Jo? Protože vyjadřování myšlenek obrazem může být i pro něj zajímavé. A tady najednou jako zjistí, že ten informatik na to kouká z trochu jiného úhlu pohledu a že to může do sebe hezky zapadnout. A úplně jinou jako kategorii v tomhle je ta digitální gramotnost, kde se to podle mě bez toho neobejde. Zatímco u informatiky je to škoda, ale umím si to jako představit, že ty učitelé toho mají hodně, tak možná jako tu informatiku si řeknou, je dobře, že si to vyřeší ten informatik, ale u té digitální gramotnosti tam to podle mě vůbec nepůjde bez toho, že by se o tom bavili, co kdo vlastně dělá, co kdo potřebuje, kdo na to narazí vlastně jako první, třeba například v průběhu toho, kdo má tu potřebu, tuhle konkrétní dovednost, aby žák měl. V tvých slovech teď informatika je vnímána jako gramotnost. Gramotnost, která jde napříč školou. Napadlo by tě, co by měl nastavit ředitel školy, možná koordinátor školního vzdělávacího programu, aby právě informatika byla tou gramotností prolínající napříč školou a výukou učitelů? Jo, já jenom
Zase se omlouvám a ono se to bude možná prolínat více webináři obecně. Máme trochu problém, že když se mluví o informatice, tak vlastně nevíme úplně přesně, co kdo pod to jako bere. Takže jenom aby bylo úplně jasno, já když mluvím o informatice, tak tím v zásadě mluvím o vzdělávací oblasti, respektive oboru informatika, to znamená informatické myšlení a části digitální gramotnosti. A když mluvím o digitální gramotnosti, tak je to skutečně to, co v uvozovkách bývalo v ICT dříve a teď je koncipováno jako klíčová kompetence. Jenom aby v tomhle bylo jasno. Co nastavit? No, to není úplně jednoduchá, respektive otázka je jednoduchá, chtělo by se mi říct, že i jednoduchá odpověď, ale ta realizace té odpovědi si uvědomuji, že není úplně snadná. Ono je to totiž o tom vytvořit prostor. A to teď myslím jak časový, tak jakoby místem, i když to v téhle současné situaci trošku získává jiný rozměr, se o těch věcech bavit, ale také se vědět, o čem se bavíme. Jo? Já třeba jsem nedávno, mě volala paní ředitelka základní školy, kam já jsem kdysi chodil jako žák a říkala, my jsme si vás našli, že teda jste jedním z těch, kdo vytvářel nějaké učebnice, mohl byste nám o tom přijít popovídat? Jo? A to není jako jenom o tom, jako jim něco naučit do hlavy. Jo? Já to vnímám tak, že prostě mají prostor ptát se, že tam vzniká spousta nejasností. Zkusit jako představit i tu filozofii, že to vlastně není jenom o tom podívat se na očekávané výstupy a ty odrážky, které jsou v rámcovém vzdělávacím programu, ale trochu pochopit to přemýšlení nad tím, protože, jak už jsem několikrát zdůrazňoval, ona ta změna není jenom o obsah. Ona ta změna totiž předpokládá i změnu formy. A to je samozřejmě trošku těžké, protože tu změnu formy hůř popisujete v rámcovém vzdělávacím programu, který je primárně určen k popisu obsahu. Přesto si myslím, že se o to jako snažíme, ale tohle si třeba myslím, že je důležité jako vysvětlovat, ukazovat, představovat a zároveň pokud možno i ty workshopy a různá setkávání pojímat tak, že to není jako teď já jako ten chytrý vám něco nalívám do hlavy, ale pojďte se se mnou o tom bavit. Já rád s váma budu diskutovat a tohle si myslím, že je jedna z těch věcí, kterou je potřeba i na té škole proto vytvořit ten dostatečný prostor, aby k té diskuzi mohlo dojít. Děkuji. Poslední otázku předtím, než se dostaneme k dotazům našich sledovatelů. Přemýšlím teď o roli ICT metodika a koordinátora. Jakou ty vnímáš jejich roli právě v té změně a zavádění informatiky do školního vzdělávacího programu? No, to je zase poměrně těžká otázka, protože má dvě úrovně v tom, jakou jejich roli vnímám jako, řekněme, v ideální představě. A druhá věc, opět narazíme na nějaké limity té reality. Jo? Jako ve chvíli, kdy si uvědomím, kolik v reálu hodin, o kolik hodin mají sníženou přímou vyučovací povinnost a na druhou stranu si dám, co všechno já bych si v optimálním případě představoval, že by uměl jako pomoci těm ostatním kolegům, tak to spolu úplně jako nesedne, protože si myslím, když to jako hodně přeženu, že by měl tak mít poloviční přímou vyučovací povinnost, aby měl čas se s těmi kolegy bavit, aby měl čas například jim chodit do hodin, dívat se, pomáhat jim v tom, nejenom dávat zpětnou vazbu, ale já to vždycky vnímám tak, dávat jako inspiraci. Jo. Říkám si, hele, tohle byla super aktivita a já bych třeba popřemýšlel, jestli tam nepoužít tu technologii takhle. A není to o tom, použij tu technologii takhle, ale já vím, že to je jako hloupý, ale já nějak mám jako ideál i toho vysokoškolského vzdělávání v té diskuzi. Někoho, kdo je jako zkušený, ale zároveň toho méně zkušeného bere jako partnera v té diskuzi. A na tohle z mýho pohledu by měl být jako prostor. Zároveň ten metodik si myslím, že sám musí mít čas ty informace zjišťovat, aby on mohl být tím skutečně prvním kanálem, který ty informace těm učitelům na té škole dává, ale na to sám také potřebuje čas, aby se mohl informovat, aby si mohl taky udělat názor na to, které materiály se mu líbí pro ty jeho pedagogy, protože
Já je sice vytvářím třeba s nějakou dobrou vírou, ale neznám každého toho pedagoga, který s tím bude pracovat. Když to ten ICT metodik, respektive koordinátor na té škole, svoje kolegy zná, ví, jaký je který typ, co komu bude sedět, jo? A dokonce ví, jak s ním třeba pracovat. A tohle je jako za mě ideální, ale v tuhle chvíli jsem si vědom, že bez toho, že by se například upravil rozsah přímé vyučovací povinnosti ICT koordinátora, respektive metodika, podle kterého legislativního předpisu to nazývám, tak tohle bude narážet. To se obávám, že tohle bude jako velký problém, ale musím říct, že nejenom já, ale i spousta dalších lidí tohle ministerstvu tlumočí. Že skutečně role tohohle člověka bude klíčová a ještě to má jeden kontext. Opravdu si tohohle člověka nesmí ty školy plést s IT správcem. Jo? Toto je ve chvíli, kdy tenhle člověk opravdu jako nebude se starat o tu techniku ve smyslu jako její správy, ale bude se moc věnovat té metodické podpoře těm kolegům, tak to taky považuji za velmi důležité. Možná si teď pojmenoval jednu z podpor, kdyby, nebo respektive jeden z kroků, který by mohl udělat ředitel školy, aby přemýšlel o podpoře právě ICT metodika, respektive koordinátora, a aby tohoto člověka dostatečně motivoval právě k této těžké roli v danou chvíli zavádění informatiky do školního vzdělávacího programu. Pojďme v tuto chvíli vstoupit do části dotazů, které vzešly z minulého dílu. A já bych ti položil vždycky dotaz a budeme reagovat, co dotaz, to odpověď. První dotaz směřuje k informatice a její zavádění do školního vzdělávacího programu. Konkrétně mohu informatiku na druhém stupni zavádět postupně, to znamená ve školním roce 2021-2022 budeme učit v šestém ročníku, v roce 2022-2023 v šestém, sedmém ročníku, 23-24, 7-8, 7-8 ročník a tak dál. Je to možné tedy takto postupně zavádět informatiku? Já si k tomu s dovolením zase půjčím na sdílenou jednu obrazovku, která si myslím, že je potřeba nebo je dobrá ukázat. Na stránkách, buď když půjdete přes stránky edu.cz nebo přímo na stránky revize.edu.cz, tak tam jedna z položek v tom menu, kterou najdete, jsou nejčastější otázky. A jedna z nich je, od kdy to má platit, která částečně na tuhle otázku odpovídá, protože říká, jak už někteří vědí, od 1. září 2021 je možné podle současných RVP učit. Povinností je to ve všech ročnících prvního stupně od 1. září 2023 a ve všech ročnících druhého stupně od 1. září 2024. Což znamená, tím, že jsme v roce 2021, tak to skutečně umožňuje postupný náběh, ale je to v zásadě na té škole, jestli se rozhodne, že teď investuje čas jenom do přípravy a pak od 1. září 2023 nastoupí s novým školním vzdělávacím programem, nebo jestli teď každý rok si ten školní vzdělávací program drobně upraví, tak aby nabíhal postupně, nebo dokonce i po částech. Já si umím představit, že implementuje ta témata postupně, že neimplementuje všechna jakoby hned. Jo? To náběhové období je podle mě hodně důležité a jsem moc rád, že na něm v zásadě byla shoda všech těch zúčastněných jako stran. Jo. Takže mohou postupně najíždět, ale platí, že od 1. září 2023 musí všechny ročníky prvního stupně podle nového RVP a od 1. září 2024 všechny ročníky druhého stupně. Děkuji za odpověď. Pojďme se podívat na takovou další, dejme tomu, skupinu dotazů. Cituji, ve svých předmětech pociťuji nedostatečnou dovednost žáků pracovat s daty a změnu RVP vítám. Nicméně očekávané výstupy se mi jeví jako příliš náročné, obtížně dosažitelné pro obyčejného žáka. Byla nějak ověřována jejich přiměřenost? Ano, já už jsem na ty piloty několikrát odkazoval, tak jenom vlastně ve stručnosti, jak třeba projekt Prim s tím pracoval, s tím zadáním. On měl povinnou
většina asi učitelů bude znát klíčové aktivity z projektu, tak měl povinnou klíčovou aktivitu spolupráci tehdy s NUV, později NPI. A právě vstupem do toho byly ty návrhy těch očekávaných výstupů. Úkolem projektu bylo k těmto očekávaným výstupům, které jsou na té obecnější úrovni toho rámcového vzdělávacího programu, připravit vlastně konkrétní výukové aktivity a na nich ověřit, jestli se dají ty očekávané výstupy naplňovat. To byla jedna, vlastně jeden úkol. A druhý zároveň, jestli je to realizovatelné pro většinu žáků. To znamená, jedna z těch otázek, která se velmi často v těch zpětných vazbách těm materiálům odkazovala, byla, jestli se podařilo zapojit všechny žáky, které úlohy případně byly pro které jako obtížné. Jo. Takže i v některých těch materiálech najdete poměrně dobré odlišení toho, co je a není třeba pro všechny žáky jako zvládnutelné a co je třeba pro ty nadanější, zvídavější, rychlejší. Zároveň ale narážíme velmi často na to, že obvykle si pod těmi očekávanými výstupy ti učitelé představují jako ve skutečnosti obtížnější věci, než které tím byly myšleny. Jo? A to se v některých situacích strašně těžko jako popisuje na úrovni RVP, kde na jednu stranu musíte být struční a na druhou stranu relativně jako obecní, tak aby to umožňovalo té škole si ty konkrétní výstupy trošku uspůsobit tomu svému prostředí a zároveň, aby to trochu odolávalo času. A takže v zásadě ty výstupy, ty materiály byly ověřovány 2 roky po sobě na základních školách ve všech krajích, s tím, že teda ale co je vlastně jako drobný, řekněme, zádrhel toho je, že ty školy se dobrovolně o ten pilot přihlásily. To znamená, přeci jen to byly aktivní školy, což trošku může jako determinovat ty výsledky. Na druhou stranu, jedním z kritérií pro výběr konkrétního učitele, který to měl ověřovat, bylo, že s tím nemá zkušenost. To znamená, mělo to být skutečně ověřováno na učitelích, kteří se s tím tématem v zásadě potkávají poprvé. Skupinu dotazů, kterou tady nyní mám, tak směřuje k tématům stávající informatiky. Hodně zde autoři zmiňují textový editor nebo Office, anebo to, do jaké míry byla tato témata stávající informatiky někam přesunuta, nebo či zdali byla zrušena. Co tě k téhle oblasti napadá, to znamená stávající témata informatiky, Office, textový editor, tabulkový procesor, grafika? No, tam opět podle mě je potřeba jako zdůraznit některé myšlenky, které za tím stojí, aby se to dalo jako dobře číst, rozumět tomu. Jo. A tady vnímám, že to z naší strany sice asi probíhá, ale ne buď dostatečně srozumitelně nebo dostatečně intenzivně, protože se nějak jako zažilo, že cílem té bývalé nebo stávající ITT je naučit Office. Ale to je podle mě jako miskoncept. Tohle tam nikdy jako myšleno úplně nebylo. I když podle mého názoru bohužel některé očekávané výstupy tomu nahrávají. Jo. Protože pak když se podívám třeba, nebo když se podívám do učiva, tak je tam základy práce v textovém editoru. Jo. Ale je potřeba vnímat Office pouze jako nástroj k vytváření digitálního obsahu. Primárním cílem není ten editor sám. Jo, taky já třeba dávám záludnou otázku svým studentům, říkám, když začínáme třeba práci s textem v digitální podobě, tak jim říkám, otevřete si textový editor, se kterým jste zvyklí pracovat, a teď mi řekněte, která všechna tlačítka si myslíte, že je důležité ty žáky naučit. Jo? Tak oni někteří vytvoří nějaký seznam, někteří už jako vědí, že ode mě vždycky můžou čekat nějakou jako záludnost v těch otázkách, tak se nakonec doberem k tomu, že vlastně primární nejsou ta tlačítka. Ale že to je práce s tím textem. To znamená, ve chvíli, kdy začnu pracovat s nadpisem,
tak řeším, jak nadpis odlišuju v digitálním textu od ostatního textu. A díky tomu hledám ten nástroj. A je to trošku jiné myšlení. Nejde o to naučit tlačítko tučně, nebo případně naučit používat styl nadpis. Ale jde o to, že já chci nadpis odlišit od ostatního textu a jak mi v tom ten textový editor pomáhá. Jo? A v tomhle já trošku vnímám jakoby to nepochopení toho, proč my říkáme, že digitální gramotnost je potřeba více navázat na ty ostatní obory a ve chvíli, kdy se mě jako někdo ptá, že nebude mít čas učit tabulkový editor, protože už má sám hodně látky, tak já ale říkám, my vám nepřinášíme nové učivo. My jenom říkáme, že ty věci, které děláte, tak přemýšlejte nad tím, jestli k ním dneska se většinou nevyužívají ty technologie. Takže když se dělá tabulka, což je struktura, se kterou matematika pracuje úplně normálně, tak čas od času prostě je možná dobré si teda jako sednout k tomu počítači nebo jinému digitálnímu zařízení a říct si, jestli ty tabulky tam teda mají nějaké pro nás výhody nebo ne. A v podstatě to není o tom, že přináším nové téma nebo nové učivo, ale říkám, podívejte se, jestli tenhle nástroj náhodou vy jako nepotřebujete. A co je totiž obrovská výhoda, je, že ten dosavadní model vlastně říkal, že češtinář ho učí, jak se strukturuje text, pracuje s některými konkrétními texty a úplně nezávisle na tom, v jiném ročníku, naprosto jiném předmětu, mu informatik ukazuje, tady je tlačítko B, které ten jako text stuční. Jo. A tato naprostá oddělenost se prostě ukazuje, že ve skutečnosti tu gramotnost vůbec nerozvíjí, protože ti žáci pak v reálu stejně vlastně neumí aktivně ty technologie používat dobře. Pro informatika je velmi obtížné, protože on vlastně není jako kvalifikovaný k tomu, není připravován na to, jak správně pracovat s textem, protože to není jako informatická otázka, jak se strukturuje text. Ví on dobře, s jakými texty ten žák pracuje na té úrovni, s jakými texty má pracovat? Ne, že by nevěděli, oni se to ty informatici bohužel časem museli naučit, ale pro ně to vlastně není úplně přirozená otázka. Když to ten češtinář to ví, ale jakoby se část z nich tváří, že se jich digitální technologie netýkají, ale to prostě není realita. Ono i ten jejich obor, ty technologie ovlivnily. Myslím, že to je přesně to, co teď si pojmenoval nějakým cílem té skupiny dotazů, která tady právě otevírá tu integraci mnohých možná kompetencí digitálních do jiných oborů. Jeden dotaz přečtu, chápu potřebu pracovat s nástroji pro práci s textem, ale kdo děti učí psát na klávesnici a pracovat s programy a kde? Čeština je obsahově náročná a nevidím proto prostor. No, ale to je podle mě jako klasická otázka na zamyšlení, jo? Kde se učí teda písmena? Jaký je důvod k tomu písmena na klávesnici objevovat až o 4 roky později a nějak jako separovaně? A teď já neříkám, že se to mají učit v prvním ročníku, jenom pokládám otázky, které si myslím, že je potřeba, aby si ti učitelé společně na ně tu odpověď hledali. A mohou klidně dojít společně k tomu, že je nejlepší, aby to stejně bylo separovaně v té informatice, byť já osobně si to nemyslím, ale oni si to mohou myslet a může to být s jistými argumenty jako legitimní názor, ale pak tomuto svoje školní vzdělávací prostředí musí jako uspůsobit. Jak se bude řešit situace, kdy se v hodinách českého jazyka i dalších předmětů učí digitální gramotnost? Jak to zajistit? Podle mě je to pomoci těm učitelům, kteří třeba ještě pořád jakoby nevidí, jak digitální technologie ovlivnily ten jejich obor. Třeba například proto, že oni sami je úplně jako nepoužívají, jo? Což může být taky legitimní, protože já vždycky říkám, že není to o tom za každou cenu použít technologii. Já musím vědět, kdy ta technologie je skutečně efektivním nástrojem
Ale to mně přijde, že právě daleko lépe bude odhadovat ten učitel toho daného oboru, než já jako informatik, protože on daleko více rozumí tomu, co je podstata toho řešeného problému a jakou technologii, teda jakou roli tam ta technologie může hrát. A chápu, že pro některé je to ještě pořád úplně neprobádané pole a opět vidím v tomhle situaci například v tom, co já už jsem, myslím, uváděl v tom předchozím videu jako, ten, jako tu jistou inspiraci ze Skotska, vidět to, jak to dělá ten jiný kolega, mít možnost se podívat na to, jak někdo jiný integruje tu technologii do té své výuky, jak ji tam používá a udělat si na to názor, jestli to bylo dobré použití, jestli to bylo vhodné nebo ne. Další skupina dotazů v této části cílí na dovednosti pedagogů. A jeden zástupný dotaz, jak mohou češtináři učit textový editor a podobně, když sami nejsou přílišnými odborníky v informatice? Já jsem na to částečně odpovídal. Na to není potřeba být odborník v informatice. Já se domnívám, že na to je potřeba být odborník v češtině. Protože ta digitální gramotnost je i součástí českého jazyka. Takže za mě ta odpověď vlastně není o tom být odborníkem na IT. Ale za mě ta odpověď je skutečně se jako podívat na to, kde je v současné době podstata toho oboru, který já vlastně učím. Protože já si neumím moc představit jako oborů, kam by se technologie a jejich využití nepropsal. Děkuji. Mám tady další oblast, další skupinu dotazů, která směřuje ke středním školám. A první dotaz, jak zvládnout výuku na střední škole, kam přijdou žáci s hodně rozdílnou vstupní úrovní jejich informační gramotnosti? Já myslím, že jako v čemkoliv jiným. Já si zase nedělám iluze, že by digitální gramotnost tomhle byla tak diametrálně odlišná od matematických dovedností, od jazykových dovedností. Stejně tak se s tím musí vypořádávat ta základní škola v tom, že jí tam vstupují žáci, kteří mají různou úroveň zkušeností. Některé rodiny ty technologie doma mají a poměrně běžně je používají, některé se rozhodly, že je nechtějí, některé si je nemohou dovolit. Ten vstup je skutečně různý. Některým žákům ty technologie úplně nepřirostou tak jako k srdci a radši budou hrát na piano. Mně přijde, že se to v tom úplně jako neodlišuje. Je to individualizací té výuky, což je jako směr, který myslím si, že obecně je teď jako platný. Na druhou stranu si zcela uvědomuju, že má opět své limity toho, mám-li 30 dětí ve třídě, tak se individualizuje daleko hůře, než když bych tam těch dětí měl 20, než když bych tam těch dětí měl 15. Jo. To tomu já rozumím, ale tady jako nemám, řekněme, nějaký speciální recept pro digitální gramotnost, protože se domnívám, že tady speciální recept v podstatě není. Je to recept obecný stejně jako u kterékoliv jiné oblasti. Mám zde zajímavou skupinu dvou dotazů, která směřuje zase z pohledu střední školy a týká se programování. Dokonce tady autor píše opravdovým programováním. A první dotaz směřuje, kde se dovzdělat, aby to programování mělo tu potřebnou úroveň z pohledu, dejme tomu, střední školy. A druhý dotaz směřuje k nadaným studentům vyššího gymnázia. Jak vlastně pracovat i s jejich zkušenostmi a s opravdovým programováním. Takže jak se dovzdělat v oblasti programování a jak pracovat s nadanými studenty vyššího gymnázia? Co tě k tomu napadá? No, rámcový vzdělávací program nestanovuje jako podmínku v tom, že by museli pracovat buď v objektově orientovaném nebo textovém jako programovacím jazyce. V zásadě z mého pohledu já si dokonce umím představit, že když ta škola skutečně nechce jako profilovat, řekněme, se programátorsky, ale chce prohlubovat tu algoritmizaci, že do jisté míry třeba bude pokračovat i v tom Scratchi. Jo? I tam se dají vlastně dělat poměrně jako zajímavé projekty
z úrovní programování, která není úplně jednoduchá. Ten nástroj je poměrně jako robustní v tomhle tom, ale pořád je pravda, je to do jisté míry jako dětské programovací prostředí. Za mě jako první ta věc je skutečně si jako říct, kam vlastně ta škola s tím programováním chce se jako posunout ve smyslu, jak ho chce koncipovat. Chápu, že některé průmky budou zřejmě chtít jít samozřejmě jako cestou skutečně už čichnout takovému tomu opravdickému programování. Tam pak já třeba doporučuju začít jako sledovat materiály k tomu Pythonu, protože nám i z toho jako ověřování, i z nějakého zjišťování jako rešerší vypadlo, že ten Python je poměrně jako přátelský, jak k těm učitelům, tak k těm žákům a zároveň dává, ale dává jako pocit toho, že se skutečně už jedná o to programování. Takže sledovat materiály, které se k němu jako vyšly, a tady si myslím, že zrovna i jako těch publikací je poměrně dost dostupných a celkem dobrých. A zároveň vím, že se chystá sice v tuhle chvíli primárně pro základní školy, ale myslím si, že stejná podpora potom bude ve chvíli, kdy se přijde se změnami v rámcových vzdělávacích programech pro střední školy, tak se chystají samozřejmě jako školení, workshopy pro ty učitele, takže pokud, a tady záleží na každém učiteli, jaký je typ, někomu vyhovuje si experimentovat s učebnicí v ruce nebo s nějakou příručkou, někomu vyhovuje, když ho někdo více vede, tak tady spíš bych odkázal podle toho, jaký ten učitel je typ, tak podle toho si najít ten zdroj, ze kterého může čerpat. Děkuji. Dotaz učitele matematiky. Co by měli učitele matematiky přesně vyučovat z nového pojetí informatiky na střední škole? No, podle mě zase ta otázka, jakoby já ji chápu jinak. Ono to není, že z informatiky něco se bude učit v matematice. Je to o tom si sednout, co kam jakoby zapadne, ale hlavně na tohle se mi jako těžko v tuhle chvíli odpovídá, protože není ještě finální verze návrhu toho rámcového vzdělávacího programu pro gymnázium. Rozumím. Poslední dotaz je z té středoškolské problematiky. Když se první dotaz směřuje k učebnicím, do jaké míry existují učebnice pro nižší gymnázia, nebo zdali je potřeba použít učebnice pro základní školu. A ten další dotaz směřuje k tomu, kdy se dotkne ta nová informatika střední škol. Na tohle, na druhou otázku neumím v tuhle chvíli odpovědět, to by byla otázka spíše na někoho z ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Tam nevím, jaký je v tuhle chvíli jakoby časový horizont. A co se týká těch materiálů, myslím si, že některé lze použít i pro nižší stupeň gymnázia, byť třeba je projedete jakoby rychleji. Některé si myslím, že ty z těch materiálů i naznačují ten směr, kterým lze jako rozšiřovat. Každopádně v tuhle chvíli bylo skutečně cíleno primárně na ten, řekněme, mainstream a ty speciality, myslím, budou vznikat postupně. Mám zde nyní skupinu dotazů směřující ke kvalifikovanosti učitele informatiky, metodika, respektive koordinátora. Jaká je možnost se dokvalifikovat, doplnit si kvalifikaci? Ono v podstatě podle mě bude záležet, kterou cestou zase ten pedagog chce jít. Opět je to o tom individuálním způsobu učení se, který prostě každý máme možná trošku jinak. Jednak samozřejmě počínaje, řekněme, nějakým formálním vzděláváním. Samozřejmě lze například pomocí akreditovaných rozšiřujících studií si dodělat přímo tu aprobaci, pokud někdo vlastně chce jít až touto cestou. Stejně tak ale jsou připravovány workshopy, webináře, které budou k dispozici v rámci NPI, respektive si po prostřednictvím jako krajských kabinetů, KIMů a tak dál. Končí tím, že prostě ten člověk
může třeba například, pokud někoho konkrétního zná, ho zkusit oslovit. Já vím, že většina kolegů je poměrně ochotná se takových, jako řekněme, neformálních právě vzdělávacích aktivit účastnit. Ale stejně tak si myslím, že je dobré jako začít trošku i jako zkoušet ten způsob peer-to-peer, to znamená najdu si jako kolegu třeba i z jiné školy, o kterém vím, že tímhle už si třeba prošel, rozumí tomu. Ono to má totiž ještě tu výhodu, že pokud toho člověka považuji za, nebo mám s ním relativně třeba kamarádské vztahy, tak samozřejmě tam odpadá taková ta stydlivost toho se ptát na ty věci. Někteří prostě mají pocit, že když se jako ptají, tak ze sebe dělají, že jsou hloupí, ale myslím si, že to je právě potřeba jako postupně odbourávat, že v téhle oblasti je potřeba se prostě ptát a ty odpovědi jako vyžadovat. Mám zde teď nyní skupinu dotazů směřujících k robotice. První dva dotazy vesměs se ptají na roboty. Jaké roboty si ideálně má škola pořídit k výuce robotiky? Takové, které se jim budou líbit a na které budou mít. No, to je jako velmi šalamounská odpověď, ale ona to, myslím, jako vystihuje. Jo. Je to opravdu o tom si třeba i je vyzkoušet. Doporučuji velmi si vybírat takové, pro které metodiky existují. To znamená, ve kterých jako ten učitel to nebude muset objevovat úplně všechno sám, ve kterém třeba existuje komunita poměrně jako široká, která mu může právě pomoci poradit. Takže já bych v tomhle rozhodně nešel jako cestou, že teď ze sebe vychrlím konkrétní značky. Jednak by mi to přišlo neúplně košer, ale spíš jakoby říkám, jak uvažovat nad tím, kterého teda vybírat. Děkuju. Skupina dotazů nyní směřuje k vybavenosti a do jisté míry i ke kapacitě technologií, které jsou k dispozici ve výuce na škole. Možná řeknu první dotaz, zvýší se vytíženost počítačových učeben. Bude kapacita učeben stačit, když se navíc zvedne i počet hodin informatiky? To je dobrý příklad. To je z mého pohledu velmi individuální, bude záležet na té, které škole, jakou teď má v tuhle chvíli jako vytíženost a jak má velké učebny, jestli půlí nebo nepůlí jako třídy. Obecně vzato předpokládáme, že nebude stačit, že bude potřebovat přeci jenom ty školy dovybavit. Ministerstvo na tohle slyší a reflektuje, to znamená, v současné době, pokud se nepletu, tak v roce 2021 byly navýšeny takzvané ONIVy na dvojnásobek, což by mělo řešit, řekněme, ten současný rok. Když jsem mluvil s paní Gregurkovou z MŠMT, tak v tuhle chvíli je připravován program pro roky 2022 až 2026, který by měl z velké části být alokován právě pro digitalizaci nebo respektive podporu vybavenosti právě pro novou informatiku a digitální gramotnost. Takže za mě já si myslím, že bude potřeba dělat úpravy ve vybavení těch škol a v tuhle chvíli jsou připravovány prostředky s tím, že zatímco ONIVy už ty jsou schváleny, tak samozřejmě to, jak bude vypadat konkrétně ten program na podporu rozvoje v tuhle chvíli není úplně jasné, protože to ještě není schváleno. Je to teprve v připravovacím procesu, ale je s tím takto počítáno. A jenom já znovu říkám, můj takový jako koncept, ke kterému trošku tíhnu, je opouštět postupně ten koncept pevné počítačové učebny, spíše se zaměřovat na mobilitu těch učeben, protože to není jenom o tom, že to mohu přinést do kterékoliv třídy, ale je to také o tom, že i v té třídě si můžu uspůsobit to prostředí. Jo, teď se mi hodí mít lavice do kruhu, což s lavicemi udělám, ale s pevnými počítači se to dělá hůř, když to s mobilním zařízením, ať už je to tablet, notebook nebo i telefon, se to dělá samozřejmě lépe. A už v prvním díle jsem naznačoval, že prostě pro mě jistou cestou je ten formát BIOT, tedy kdy se pracuje se zařízeními, které jsou přímo žákovské. Má to spoustu ale,
se kterým by ministerstvo mělo pomoci, ale to si třeba já myslím, že jako je cesta. To znamená spíše připravovat infrastrukturu právě proto, aby mohli pracovat na svých zařízeních a zároveň připravit podporu tak, aby i žáci, kteří budou potřebovat pomoci s tím, protože například pochází ze socioekonomicky jako znevýhodněných rodin a podobně, tak aby samozřejmě nebyli na tomhle jako diskriminováni v tom smyslu, že ten jejich přístup k tomu vzdělávání by tím byl samozřejmě jako ohrožen. Nacházíme se v době společného vzdělávání, inkluze a mám zde sérii dotazů, která míří a cílí na děti, které mají speciální vzdělávací potřeby, případně nějaké postižení. Jak pracovat se sníženými výstupy s novou informatikou směrem k těmto dětem? Zrovna dneska shodou okolností, dneska dopoledne na poradě oddělení v rámci NPI jsme tuto otázku řešili. Již je v přípravě první takový úvodní článek právě na ten portál edu.cz, který už jsem dneska zmiňoval, který se této problematice bude věnovat. Zároveň do jisté míry už tenhle vstupní článek bude sloužit jako jakýsi rozcestník pro inspiraci pro různé materiály a postupně se samozřejmě na tom bude pracovat. Jak už jsem to zmiňoval i u těch nižších stupní gymnázií, v tuhle chvíli to primární zadání skutečně bylo vytvořit materiály, řekněme, pro ten mainstream. Znění rámcového vzdělávacího programu počítá i s těmi upravenými výstupy RVP, s těmi minimálními. A materiály k tomu, pevně věřím, budou postupně vznikat. V tuhle chvíli skutečně já teda nevím o tom, že by byl nějaký jako velký ranec materiálu, který bych mohl teď jako z fleku doporučit, ale minimálně mohu zaručit to, že NPI si je této otázky jako velmi dobře vědomo a postupně už připravuje kroky, kterými by v tomhle mohlo pomoci. Jsme všichni pedagogové a naší povinností je se vzdělávat a sebevzdělávat a jsem rád, že poslední náš dotaz k tomu směřuje. Cituji, doporučil byste pro učitele k nové informatice dobré zdroje k sebevzdělávání? Tady je odpověď ano, doporučil, i jako konkrétně mohu odkázat. Trošku problematické v některých chvílích je, že některé, které považuji za dobré, jsou cizojazyčné. To znamená, velmi těžko se jako dává teď nějaké velké penzum českých zdrojů, protože tím, že to téma u nás je relativně nové, tak jako neexistuje ještě, řekněme, velká škála. Hodně musím říct, že bych doporučil například MOOC kurzy, které vznikly na Eduskopu, ať už k informatickému myšlení nebo k robotice, nebo vznikají postupně právě k digitální gramotnosti. To je především pro ty, kteří jsou zvyklí se v sebe vzdělávat takovou tou, řekněme, e-learningovou formou, kdy si to jako sami v podstatě řídí, mají tam ale materiály, na které nějak jako reagují. Zároveň Khan Academy má českou mutaci, khanovaškola.cz. Tam si taky myslím, že je možné narazit na materiály, které mohou být v tomhle sympatické. Zároveň samozřejmě to jsou ty materiály, které už jsem zmiňoval, které vznikaly v rámci buď Digigramu nebo Primu. Stejně tak si myslím, že je možné se podívat třeba do... A teď mi úplně padla, jak je přesně ta adresa, ale když si zadáte do vyhledávače Computer Science Unplugged, tak vám vyjede vlastně stránka, ze které myslím jako čerpá hodně, jako svět obecně. Potom, kdybyste se třeba dostali k takovým publikacím, je sice německy psaná, myslím, že Ostrava pracovala na české lokalizaci, ale nevím, jak to je daleko, a to je Didaktik der Informatik Schubert a Schwill, což byla jako věc, která mně hodně pomohla jako otevřít oči v tom, o čem vlastně třeba informatika je, jak na některé věci jít, pochopit ty koncepty, které se zase zatím jako schovávají. Tak to jsou nějaké jako zdroje, které mě asi napadají teď jako z fleku, které bych doporučil. A znovu připomenu si takovou tu svoji jako polívčičku. Myslím, že jedním ze zdrojů jsou zkušenější kolegové. Prostě nebát se obracet
na zkušenější kolegy ptát se jich. Děkuji, tím jsme vyčerpali všechny dotazy, které byly položeny v předchozím díle, ale určitě jsme nevyčerpali všechny dotazy, které k nové informatice budou dále vznikat a jejím zaváděním do praxe logicky padnou. Když mi dovolíš na závěr otázku, co bys doporučil pedagogům a školám předtím, než se pustí do práce na školním vzdělávacím programu? Co by bylo dobré udělat, aby se cítili více připraveni? Už jsi teď některé věci zmínil, tak co bys doplnil? Udělat si kávu, dát si předtím volný víkend, protože si myslím, ono to teď bude možná znít paradoxně, jo, ale myslím si, že opravdu do jisté míry se snažit se dostat do pohody, protože já chápu, jak ta situace současná a v tom školství obecně je do jisté míry jako stresující. A pokud do celé té věci budou vlastně vstupovat vystresovaní ještě tím, že se jako budou stresovat sami tou situací, tak jim to bude podle mě jako komplikovat. Takže paradoxně ti možná odpovídám, že jak se cítit dobře připraven, je nejdřív se zkusit aspoň trošku, co to bude možné, dostat do pohody a pak se postupně těmi materiály prochroustávat, klidně je odkládat, to znamená nevzít si všechno úplně jako najednou. Teď mám prostě chvíli, v televizi nedávají nic jako úplně hezkého, tak se podívám na videa, která byla nahrána třeba v rámci mock kurzu, jestli mě to osloví nebo neosloví, zkusit třeba druhý den se o tom pobavit s někým, zkusit se takhle jako napárovat, že prostě si domluvíme, hele, tak se teď jako mrknem oba na to video a zítra si o tom popovídáme zase u té kávy. Tak nevím, jestli ti to vlastně ta moje odpověď úplně uspokojila, ale já opravdu jako cítím, že do jisté míry je potřeba k tomu jako psychicky se naladit, což vím, že nebude úplně jednoduché, ale to si myslím, že bude hodně jako důležité, protože ta změna si myslím, že je potřeba. A snažím se o tom jako přesvědčovat, že to není jenom o tom, že pár jako lidí v kanceláři zavřených si usmyslelo, že tohle teda teď jako přinesem do těch škol a takhle to se musí jako profrčet jako vlna. To si nemyslím. A snažím se vysvětlovat, proč ta změna potřeba je, že to je změna k lepšímu, i když jí provází nějaké jako problémy a zároveň, aby ty lidé jako věděli, o čem vlastně ta změna je. Jine, já ti mnohokrát děkuji. To byl Jan Berky a jeho přispění tématu Nová informatika. Od filozofického zamyšlení a ladění až ke konkrétním odpovědím, krokům a postupům. Díky za inspiraci a nám pedagogům přeji, abychom změnu, kterou bezesporu nová informatika přináší, přijali a zvládli. Děkujeme. Já děkuju za příležitost.